Nikolas Monsarat Kruté moře Část 16. Erikson nařídil, aby německého kapitána, který byl mezi zajatci, odvedli do jeho kajuty a před dveře postavili stráž. Později odpoledne, když měli konvoj na blízký dohled a pluli s hlášením Kvajperus, se stoupil Erikson dolů, aby si prohlédl svůj protějšek. Byl spokojen s tím, co kompas Rous vykonala? Dva roky tvrdé dřiny se vyplatily a z dobré nálady byl ochoten setkat se s kýmkoliv na polovině cesty. Ale vůbec nebyl připraven na druh člověka, kterého našel ve své kajutě a během rozmluvy zažil tu nejrychlejší změnu pocitu, jakou kdy poznal. Německý kapitán stál uprostřed kajuty, upřeně a poněkud nešťastně zíral kulatým okénkem ven. Když Erikson vstoupil, otočil se a podle všeho se přinutil k jakému si obvyklému postoji, ke stereotypu nasvíčenému pro oči světa. Byl vysoký, slámově světlý typ a mladý, téměř tak mladý, že mohl být Eriksonovým synem. Bůh zaplať, že není, pomyslel si Erikson náhle, když si povšiml bledých, poněkud vyšinutých očí, a pohrdání, které Němcovi křivilo ty i u šklepku, jimž dával jasně najevo, jak opovrhuje životem a nenávidí ho toho, kdo ho zajal. Byl mladý, ale jeho tvář, zasažená nějakým druhem choroby, odvozené z moci, vypadala staře. S těmihle už se nedá nic dělat, pomyslel si Erickson s ponurou jasnost živostí jsou nevyléčitelní. Ty jen zastřelit a čekat na pozdější, lepší úrodu. Heil Hitler, začal Němec ostře, přeji si. Ne, řekl Erikson Tak takhle nezačneme. Jak se jmenujete? Němec hleděl jako ostříž. Von Helmut, kapitán Leutnant von Helmut. A vy jste také kapitán a jméno? Erikson. A ah, Erikson, dobré německé jméno, zval Helmut a povytáhl žluté obočí, jako by našel alespoň drobe slušnosti v tom otrapovi. To jistě ne, odsekl Erikson. A buďte trochu skromnější, jste totiž zajatec. Jste tady uvězněn, tak se tak chovejte. Němec se zamračil. Celým jeho výrazem prostupovalo zahořklé nepřátelství a vycházelo i z polohy jeho ramen. Mou roc jste dostal jenom překvapením, dodal rozladěně. Z jeho tónu vyplývalo, že to byla zrada, nekorektní taktika, způsob chování neostýchaný, neslíchaný pro německou čest. Něco takového dovedou snad jen Angličané, Poláci, snad negři. A co ty, Rom, do tebe si dělal jiného celé měsíce, pomyslel si Erikson, než napadali lidi ze zálohy, dávili je a nenechali jim špetku naděje. Dál už však nemyslel. Místo toho se jen ironicky usmál a řekl, je válka, lituji, jeli to pro vás tak těžké. Von Helmut ho přejel zuřivým pohledem a neodpověděl. Příliš pozdě poznal, že stížností na metodu přiznává svou vlastní slabost. Rozhodl se po kajutě a pohrdavě se už klíbl. Ubohá kajuta, řekl. Nejsem zvyklý. Erikson k němu přistoupil vzteky bez sebe. Nejasně ho napadlo mít revolver, tak tě na místě zastřelím. Až tam člověka přivedou. Když promluvil, zněl jeho hlas rozezleně a úsečně. Mlčte, obořil se. Ještě slovo a dává strčit do bedny od zeleniny. Obrátil se ke dveřím. Stráž! Dozorčí námořník z pistolí u opasku se objevil ve dveřích. Pane kapitáne, tenhle zajatec je nebezpečný, řekl Erikson přiškeceně. Při Přin sebe menší zámc, známce, že chce opustit kajotu, zastřelit. Tvá, námořníkově tváři se nic nepomohlo. Jen oči se mu přesunuly na kapitána von Helmuta a třpitli vítaným překvapením. Rozkaz, pane kapitáne! Pak zmizel. Do Helmutova výrazu se vloudila úzko. Jsem důstojník německého válečního námořnictva. Zvíře si. Erikson pocítil další divoký nával v steku. Byl bych toho schopen, pomyslel si úžasle. Dovedl bych to udělat tak lehce, jako lusknout prsty. Nemám žádný zvláštní zájem dovést vás totiž do Anglie, řekl zvolna a pohrdavě. Kdybych chtěl, mohli bychom vás pohřít, pohřbít dnes odpoledne. Dejte si pozor. A to je všechno. Jenom si dejte velký pozor. Otočil se a odešel z kajuty. Venku se trochu podivil, jak to, že se za sebe ani vůbec nestydí. Kapitola jedenáctá Dvě těla, hezky přikrytá vlajkami, ležela vedle sebe na zádi. Erikson si odkašlal, než začal číst pohřební obřad a shledal, že, že mu téměř hypnoticky přitahuje oči dvojitá směsice barev. Tady leží dva námořníci, pomyslel si. S výjimkou, že Angličan byl zabit v bojovém postavení a Němec zemřel zraněním a vyčerpáním, ničím jiným se nelišili. Ani mezi vlajkami si člověk nevybere, máli se jich použít jako teď. Snad jen, že drzí dezen hákového kříže vypadá efektněji než bílá námořnická vlajka anglická. Znovu si pročistil hrdlo, pobouřen a překvapen svými myšlenkami. Muž, zrozený z ženy, má jen krátký čas k životu. Začal a do knihy téměř nehleděl. Znal obřad z paměti, ale tklivá slova na něho působila. Když četl, myslel na mrtvého mladého námořníka, první oběť na kompes Rose. Smutné, Německý kapitán, stojící bez stráže asi metr od něho, shledával nejspíš svou roli neméně smutnou. Pišnou tváří přebíhalo napětí, arrogantní ulita prožívala otřes. Připustil si zármutek. Asi při pohledu na hákový kříž, uvážil Erikson. Mrtvý námořník z jeho posádky ho asi nedojímá, ale spíš poslední podsta kterou tu prokazuje pohřební četa a vlajka nepřítele. Na lokartu v signál z můstku zastavili stroje. Na kompes Rose zavládlo ticho. Jen voda klokotala a bublala u kormy. Nyní odevzdáváme jejich těla hlubinám, řekl Erikson a odmlčel se. Píšťalky pronikavě zapískaly, desky se naklonily a úhledné plátěné balíky se vysmekly spod vlajek, spadly přes okraj a zmizely bez stopy. Blízko vedle sebe Erikson slyšel a cítil, jak se německý kapitán chvěje. Ano, táhlo Eriksonovi hlavou. Ať je to jak chce, je to smutné. Nasadil si brigadírku a zvedl ruku k pozdravu. Německý kapitán učinil to též. Když stáli čeli k sobě, Spatřil Erikson v jeho bledých očích slzy. Přikývl a hleděl stranou. Děkuji vám, pane kapitáne, řekl Němec. Vážím si všeho, co jste učinil. Neohrabaně vstáhl ruku. Rád bych. Erikson mu podal ruku beze slova. Před posádkou Kompes Rose, která je bez pochyby sledovala, nechtěl dávat příliš velký průchod citů. Kamarádi moře, řekl náhle Němec. Myslí snad dva námořníky, které právě pohřbili, řekl si Erikson. A nebo je dva? Dva kapitány, kteří se podílejí o stejnou zkušenost? Možná, že je to úplně jedno. Opět přikývl a přenechal zajatce Lokarto. Jenomže cestou ho zármutek i rozcitlivění opustili. Jakoby zachytil falešný podtón. Tohle přece nebyla žádná zvláštní příležitost. Kompes Rose už zažila tolik pohřbů. Nejvíc jich bylo osmnáct za jediný den. Osmnáct před snídaní. Co znamenají proti všem dva proklatí Němci? Přišlo mu na mysl, když začal stoupat na mustek. Nejdřív doženou člověka tak daleko, že by se přestává ovládat a pak by ho rozbrečeli. Na musku si sedl a snažil se soustředit na normální chod plavby. Uvědomil si, že je velice unaven. Výsledkem únavy a hluboké duševní kolize byla kapitánova nemluvnost. O potopení ponorky se ani nezmínil a když Logard navrhl, aby se na oslavu napili, Erickson ho okřikl: Mám dojem, že bychom s tím pitím neměli na moři začínat ale hluboko v srdci ho řála radost a hrdost z vítězství. Vlastně poprvé plně porozuměl výrazu hřát v srdci a měl dojem téměř fyzického tepla. Stál mimo hlučné vzrušení, které zachvátilo celou loď a dovedlo na obytovacích palubách v kteroukoliv hodinu vyvolat drsný výbuch bojarosti. V duši se mu však jako všichni radovat z velkého činu, který byl korunou roku 1941, korunou celých dvou let nástrach a úsilí a svým významem vynahrazoval každou prokletou minutu. Dřeli se na tu ponorku opravdu poctivě. Vytrvali v krajní únavě, nudě, namáhali zrak, trpili zimou a krutým nepohodlím. A teď rázem a jedinou ranou byla tabulka zase čistá. Účty vyrovnány. Pro Ericksona to však bylo soukromé účtování. Ke své nové solventnosti nepotřeboval podílníka. Pouze jednou se vytrhl ze své uzavřenosti. Když už pluly poblíž k domovu, dostali se náhodně bočně k Viperus a záplava gratulací, která se ozvala megafonu, jako by v něm uvolnila nějakou pružinu a poňoukla kulkovský smysl pro radost a dobrou chvíli. Zvedl mikrofon. Chtěli byste vidět pár Němců? otázal se Vajberus. Mají zrovna jít na vzduch. Palobní, vydolujte je, řekl stranou Lokartovi. Ať nastoupí na zvýšenou síť. Po chvíli začala první šňůra Němců stoupat po schůdkách. Je to jen taková sebranka, zvolal Erikson omluvně, když se muži vynořili a rozlíželi se kolem jako myši vylézající z díry pod podlahou. Myslím, když je tak vidím, že bychom měli vyhrát válku. Co vy na to? Část čtvrtá. Rok 1942. Boj. Kapitola první. Starý rok, vítězný jen na sklonku, udal tón i nadcházejícímu vývoji. Těsně před Vánocemi dvě spojenecké země utrpěly námořní ztráty úděsných rozměrů. V jediném leteckém útoku Británie ztratila své dvě slavné lodi Prince Waleského a Ripals. Ameriku v Pearl Harbor postihla ohromující rána, která jedním rázem vymazala polovici jejího aktivního loďstva. To musel být pěkný průser, bez děky vysechl lokárt na ubytovací palubě i s odpovědí druhého anonymního hlasu. No to byl největší překvápko od doby, co si máma přistípla, přiskřípla kozu v mandlu. Útok přivedl Ameriku na tepně života, kterou chránilo od zel v hodině 12. Ale hlavní bojiště Ameriky nebyla nikdy v Atlantiku, na tepně života, kterou chránilo od začátku, ale až do konce války britské a kanadské námořnictvo. Amerika ubřela oči na Pacifik, kde měla plné ruce práce, aby skrotila zuživý příboj japonského postupu. U Atlantiku bitva Escort proti ponorkám stále ještě měla stejné soupeře v ringu. Nastupující teď do čtvrtého kola dosud nejkrvavějšího. Německo začalo rok s celkovým počtem ponorek 260 a měsíc co měsíc přidávalo 20 nových. Mohutníci loďstvo tak umožňovalo udržet v atlantickém prostoru stav o jednomu stu ponorek rozmístili se na dlouhé trase konojových směrů. A nebylo nic snažšího, než konvoj objevit a zaútočit na něj. Kromě toho váčili teď ponorky podle nové taktiky. Dvacet či víc jich mělo základnu u konvoje a štvalo je jako smečka tak dlouho, dokud se lodi, které zbyly, nedostali do bezpečí. Tak drtivému tlaku se spojenecké úsilí jen chabě stavilo na odpor. A proti opatření připomínala marnou snahu pomalého zápasníka který si to má v zakatrovaném kolbišti rozdat s tuctem nabušených protivníků. Jenom v březnu bylo potepeno 94 lodí, v květnu 125, v červnu 144, téměř pět denně. Zvrčilé tempo stráce pohybovalo kolem hranice jednoho sta měsíc co měsíc, až do konce roku. Byl to nejnižší bod války na moři. Skáza postupovala takovým tempem, že kdyby bylo, zůstalo trvalé, spojenci by byli poraženi v krátkém čase. Eskorty se činili jak nejvíce dolovedly. Pomáhali jim nové ofenzivní zbraně, malé mateřské lodi, přestavěné z obchodních, které s nimi doprovázely konvoje. Začaly se také plánovitě zavádět podpůrné skupiny. Soběstačné úderné síly 6 Eskor. eskort udržované na moři v operačním pohotovosti a připravené kdykoliv vyplout postiženým konvojům na pomoc. Taková součinnost se osvědčila nejlépe ze všech dosavadních opatření. V prvních sedmi měsících nového roku bylo potopeno 42 ponorek a jen v listopadu, v nejlepším měsíci vůbec, jich bylo 16. Byl to oproti předchozímu roku dvojnásobný úsměch ale ponorky také nezůstaly pozadu. Zůstatek bilance přinášel pocty. Byly tohle pravé slovo v tak nelidské a zrádné lítici, drtivou měrou nepříteli, kdyby se nezdařilo takové údobí boje překonat a štěstí se neobrátilo, rozhodla bitva o Atlantik celou válku a spojenecké úsilí, rdoušeno a drceno hladem i nedostatkem válečného materiálu, se muselo zhroutit v trosky. Je to, řekl při jedné příležitosti pan Churchill, válka tápání a topení, válka léček a lstí, válka vědy a mořeplavdy. Bylo to všechno tohle a někdy ještě víc. A někdy teklo více krve jak vody. Kapitola druhá Pro kompes Rose nastaly tak mimořádné chvíle, že se zatěli do paměti jako hmyz nevýdaného a nechutného tvaru či barvy, hluboce vězící na věčnost v kalné pavučině, kterou nezdolal žádný asanační prostředek. Potkala je chvíle mrtvého kormidelníka. Všechny tyhle události dostaly výmluvné názvy. Někdy hned při zrodu, jindy při pozdějších vzpomínkách. Stačila pak jednoduchá narážka. Tato zvláštní událost byla až operetně fantastická. A proto také Morel ke konci poznamenal: Mám dojem, že jsme se zatoulali do země bludného Holandiana. Bylo to sice chladnokrevné zhodnocení, ale vystihovalo pocity a myšlenky všech. Baker byl první, kdo spatřil při své odpolední službě záchranný člun. Směle proplouval napříč konvojem. Nikomu se nevyhnul. I když ho pronásledoval hlasný chor sirén, jak jedna loď po druhé musela měnit kurz, aby nedošlo ke srážce, přivolali na mustek kapitána a ten sledoval člun daleko Poznal, že je na cestě už řadu dní. Barva trupu už značně opadala potrhaná a vyrudlá plachta pozbyla nápory větru tvar a využívala už jen polovinu jeho síly. Na zádi se tyčila jediná postava, kormidelník skrčený nad klečákem. S důvěrou udržoval svůj kurz. Dle přísných pravidel plavební kázně měl sice jako plachetní šlun právo cesty, ale musel to být opravdu statečný člověk, že hnal princip až do krajnosti, a nevěnoval žádnou pozornost výsledku. Dalo se soudit, že míří ke Compass Rose, což nebylo tak nerozumné, i když v průběhu jeho plavby několik kapitánů mohla ranit mrtvice. Eskorty byly pro trosečníky líp vybaveny, což si asi uvědomoval. Erikson zastavil korvetu a čekal, až se lodička přiblíží. Nejdříve rovnoměrně držela kurz a potom natočena prudkým závanem větru propula těsně kolem zádě kompesrou. rou. Námořník stojící na vodicích lištách hlubiných náloží hodil lano a všichni vyhršli křikli. Muž si jich až dosud vůbec nevšímal. Čun proplul a začal se vzdalovat. Musí snad být hluchý, řekl Baker nechápavě. Ale přece nemůže být zároveň slepý. Tak hluchého člověka už v životě neuvidíte, Sach, z, zachmuřeně poznamenal náhle Erikson. Zavřel kompas rouze znovu pomalu vpřed a stočili obloukem do téhož kurzu, kterým plul člun. Zvolné jej dohonili, překřížili vítr a člun se posléze zastavil. Někdo středem lodi vyhodil hák a člun byl přitažen k boku. Muž stále ještě trpělivě seděl, jako by je ani nespozoroval. Člun, do kterého zatím uskočil svobodník Philips, se jemně pohyboval. No ta kamaráde, zvolala, usmál se pozbuzivě na kormidelníka. Potom, zmaten jakousi prázdnotou tváře před sebou, sehnul se k němu a napřáhl ruku. Když se zase přímil, obličej měl šedivý hrůzou a odporem. Zvedl oči který čekal nad ním u středu lodi. Pane, začal. Potom sebou hodil, a začal prudce zvracet přes, přes okraj člonu. Potvrdila se Eriksonova domněnka. Námořník musel být mrtev už řadu dnů. Bosé nohy vyobloučené na prknech dna měly, měl tenké jako papír. Ruka třímající klečák připomínala spíš spár. Místo očí, které se tak směle zdály hledět před, zely jen prázdné důlky, vyplněné nějakým mořským tákem tvář spálená do černa stovkou sluncí, zdrásaná a svraštěná stovkami krutých nocí. V člunu nebyl ani kompas, ani mapa. Soudek na vodu byl prázdný a rozeschlý. Nedalo se úhodnout, jak dlouho se plavil touhle nesmyslnou cestou, plný naděje ve smrti tak, jako v životě, ale kormidlující vpřed, pryč od pevniny, kterou už nechal tisíc mil za záď. Potkala je chvíle bombardované lodi. Jako nejdokonalejší zkouška trpělivosti vůbec začalo to upršet oceánu skomlenou radiovou depeší, z níž jedinou čitelnou částí bylo předznamenání SOS a udání zeměpisné šířky a délky asi 400 mil severně od jejich konvoje. Zbytek zprávy se skládal ze zmatených kódovaných skupin, které ani po rekonstrukci nepověděly víc, než jednotlivá slova jako bombardovat, požár a opustit. Vajprůz se asi těžko rozhodovala, vyplatili se k tak problematickému úkolu vyčlenit korvetu. Nedalo se ani spolehat na udanou polohu a stěží bylo vůbec možné poslat kompes Rous na nějaký dlouhý průzkum nebyla totiž zaručena ani pravost zprávy. Mohla jí mít na svědomí lehkomyslná obsluha radiostanice s vyšším smyslem pro humor. Mohl to být docela dobře pokus odlákat ponorku. Obojí se už přihodilo. Vajprus se však zejmě rozhodla, že pokus stojí za riziko. Další zpráva adresovaná kompes Rose zněla. Ledejte v souhlasu s SOS z hodin 13.00 dnes. A chvíli na to dodala: Sbohem, první část úkolu nebyla nesnadná. Otočili se o 90 stupňů vlevo, zvýšili rychlost na 15 uzlů a následujících 26 hodin ve směru i rychlosti drželi. Takovou plavbu uvítali všichni jako pes, jehož pravidelně vodí nejpomalejší stará dáma na světě, a najednou je zbaven vodítka. Padla všechna omezení, přestali starosti o konvoj nemuseli brát v úvahu žádného staršího důstojníka, vytrhávat ho ze siesty a čekat na peprné otázky, co to tu ke všem čertům vyvádějí. Kompes Rose rychle pokračovala a stoupající vítr a moře z boku je občas široké uchýlili ze směru, dokud služba u kormidla nezavedla loď zase zpátky na kurz. Křižujíc šedé vlny proti hladkému obzoru, Výjímala se tam kompes Rous jako na pohlednici. Pluli celou noc, a ještě příští dopoledne Nespracovali však ani špičku stěžně, ani kousek plachty, ani chomáček dýmu. Seznali jen znovu nesmírno, nesmírnost Širého oceánu a jaký je to vlastně báječný úkryt. Po Atlantiku museli v tom čase plout stovky lodí a stejně se zdálo, že jej má kompes Rose jenom pro sebe. Nic nenasvědčilo, že není poslední plovoucí lodí na světě. Když urazili vzdálenost a ocitli se v přiměřené oblasti pátrání, pojem úkrytu se přihlásil znovu. Tentokrát jim na posměch. Bylo odpoledne, ostrý únorový den, tři hodiny po setmění. Hledali loď, která snad byla zasažena pumami. Snad se potopila, mohla si zavtipkovat a být na úplně jiné šířce vůbec a půl světa od nich. Na čtvrtku průpis průsvitného papíru narysoval Erikson čtverec pátrání. V němž kurz pro Compass Rose se stával z řady čtverců přilehazících k sobě po větru a směrem, kterým hledaná loď mohla být unášena. Strany měřily sedm mil. Každé dvě hodiny se posunula oblast o dalších sedm mil na severovýchod. Pro kontrolu počátečních poloh, podložil Erikson schéma mapou a začali dle daného vzoru šachovat oceán. Přituhlo. Snesla se tma a s ní první vločky sněhu. Hodina míjela hodinu. Aniž něco spatřili nebo zachytili na stínítku radaru. Jejich pátací pozornost otupěla a začali si více všímat počasí. Vítr pronikal až na kost a citelně chladil. Kolem nich se divoce a s hukotem hnala voda. Předtím se zdálo, že záleží jen a jen na pozorném propracování a úzkostlivém zkoumání oblasti. Teď už ta marná práce trvala dlouho a bombardovaná loď, jestli vůbec existuje, a její posádka, jestli vůbec ještě žije, je pravděpodobně někde úplně jinde a zima a nepohoda doléhají stále krutěji na kompesrous. Kolem půlnoci se přihnala sněhová bouře. Ve čtyři hodiny ráno, když přišel rokár na hlídku, ocitl se ve tmě černé jako sluji a mráz se mu zakousl do tváří a morku kostí, sotva se objevil na palubě a začal stoupat po schůdcích můstku. Ukázalo se už něco? zakřičel na Morela. Nic. Jestli jsou vydáni v tomhletom být nám na pospas, tak jim pámbu pomoz. Nic. To pokračovalo celou hlídku. Nic. Když nastal den a nic celé odpoledne. O polednách vítr zeslábl a padaly už jen občasné návěje sněhu, který kolem nich tančil, jako by doufal, že se dostane na vánoční pohled. Hledali teď celé dva dny a v posledních 24 hodinách zametli téměř 600 čtverečních mil vody. O moc víc už od nich nikdo nemohl žádat. Právě jsem si vzpomněl, že je dneska svatého Valentína, řekl Feraby Bakerový jednu volnou chvíli při odpolední líce. Zapište si to do deníku, zavručil Erikson, který je náhodou zaslechl. Jinak tam dneska totiž nepřibude ani řádka. Silný ozvuk, který za chvíli na to hlásil radar, je napřed ani nezburcoval. Ale byla to přesně ta loď, ta, kterou hledali. Přišli na ní úplnou náhodou. Skryta až do posledního okamžiku ve vírech sněhu. Vyhoupla se z ničeho nic a ležela před nimi. Malá, nevalná nákladní loď se švédským označením na komíně. Opuštěná, zmítala se ve vlnách jako nějaký ošuntilý tulák Potácející se a hledající cestu davem lidí. Plula povážlivě nakloněna. Můstek a přední části značně poškozené a zčernalé od ohně. A přední nástavba, která podle všeho dostala přímý zásah pumy či granátu, vypadala jako pokroucená klec, z níž si cosi divného a silného proklestilo cestu ke svobodě. Jeden záchraný šun chyběl, druhý se klátil na ramenech napolo převrácený a prázdný. Nic víc nebylo vidět. Kompes Rose zvolna a ostražitě kroužila, připravena reagovat na cokoliv, ale neozval se ani hlásek. A krom lehce padajícího sněhu se na opuštěné horní palubě nepohnulo také nic. Spustili sirénu. Vypálili slepou ránu z děla. Nehybný klid. Po chvíli zastavili a spustili člun. Pod Merlovým vedením nasedli Rose, mladý signalista, svobodník Tonbridge a Topic Evans. Když odrazili on od Compass Rose, Ericon se naklonil z můstku. Budeme muset plout, volal. loď je moc nápadná. Když se vám ztratím z očí, nemějte obavy. Morel zamával, ale neodpověděl. Nemyslel už na, už na Compass Rose. Přemítal chmurně, co asi najde na palubě zubožené lodi. Tohle není zrovna pro mě, táhlo mu hlavou, když veslovali mezerou, která rozdělovala obě lodi. Nejsem ani na pumy, ani na krev, ani na brutalitu zkázy. Když svobodník Tom skočil na naklánící se palubu a provazem zajistil člun, Morelovi nezbylo, než ho následovat. Vyhoupil se na loď. dí přikazoval v duchu Tombrangeovi: Já počkám, než se porozledneš. Ne, že by měl strach v normálním slova smyslu. Prostě pochyboval, že je schopen čelit neznámému. Pak mlčky vylezl a postavil se na palubu. Vysoký, vážný mladý muž ve žlutavém klokanu a těžkých botách hleděl padajícím sněhem k obrysům zničeného můstku. Podívejte se dolů, kolik je tam vody, nařídil topiči Ivencovi. Vy, zůstaňte u člunu, Ton Brajžovi. A signalistovi Rouzeovi. Vy, pojďte se mnou. Začali postupovat před. Kroky hlasitě klapaly po železné palubě, tiskly do sněhu čerstvé stopy, jako když si děti před snídaní vyběhnou do zahrady. Kolem vládlo naprosté ticho. Dokonalý a hluchý klid, jaký panuje jen na lodi stížené kledbou. Nedopadlo to všechno tak zle, jak se mo, jak Morel očekával. Totiž neomdlel ani nezvracel. Ani si neudělal ostudu. Detaily ovšem působily hrůzně. Mustek to odnesl přímým úderem a po zásahu také vznikl zřejmě požár, který zachvátil prostor mezi přídním a muzkovým nástavkem a zvýšenou palubou. Těžko se dalo říci, kolik lidí tu vlastně ve chvíli zásahu bylo. Jediné tělo nebylo celé. Rozervaná a rozházená hromada pozůstatků působila, jako by tu zahynul celý pluk. Snad jich bylo jenom šest, Teď už bylo všechno v rozkladu a cáry vysely jako úděsné gobeliny na zbytcích přepážek, matně se lesknoucích za skrým nátěrem. Když táta lepil tapety, učil si Morel pro sebe, tak na tohle jistě nikdy nepomyslel. Kormidelníkova ruka stále ještě sírala kolo, ale byla to jen ruka trčící ze vzduchu kam oko pohledlo zbytky uniform chomáčů vlasu. Morel přistoupil k otevřené straně můstku a vyhlédl na moře. Sníh se stále ještě jemně a líně snážel, jako prach na hladinu. A tam ve chvilce tál. Kolem dokola jen šedivá bezejmenost. Odpolední světlo sláblo. Na chvíli se ukázala kompes Rose a pak zase zmizela. Morel se otočil k Rouzovi, který stál a čekal se signální lampou v ruce. Hleděli na sebe a četli si v očích přání smířit se s touhle márnicí a nedat se vyvést míry. Patří to jejich údělu. K veválce. Jsou na to vycvičeni. Jenom je zaskočilo něco, čeho se dokáží zrostit. Někdy s nás, jindy už. Podívejte se za Ivancem, co vám řekne, a potom odešlete zprávu, rozhodl Morel. Odtud mohou už jenom odejít. Loď nemohla plout vlastní parou, ale byla schopna vleku. Voda zaplavila strojovnu a jeden ložný prostor, ale dál už nepronikala. A je pravděpodobné, že se udrží na hladině dlouhou dobu. Tak zněla zhruba i zpráva, kterou signalista odeslal na Compass Rose. Když si Erikson přečetl, musel se rozhodnout. Jestli se dřív postarat o loď, a nebo se napřed podívat po chybějícím člunu a trosečnících něm. Po dvou nocích a na pospás vlnám v tomhle krutém povětří byla jen malá naděje, že zůstali naživu. Jinak ovšem při stavu bombardované lodi už den či dva, které stráví hledáním, nehrají roli. Morel by měl zůstat tam, kde je, stejně je třeba trochu ji připravit, a to nebude hned. Zůstaňte na palubě, signalizoval Morelovi. Budu hledat záchranný člun. Vrátím se zítra ráno. 12 hodin. Měli zůstat sami v provouci rakvi. Dívat se jenom na sníh, naslouchat moři ve společnosti mrtvol. Všechno v pořádku, potvrdil Morel stručně. Potom zavolal Tonbridge a Evense a odešel s nimi na můstek. Tady se musí začít. Morel neměl už nikdy zapomenout tu noc. S ubývajícím denním světlem se pustili do úklidu. Vkrádající se šero přišlo jako požehnání a pomohlo snést znechucující operaci. Pracovali beze slova. Těžce oddechovali, a snažili se nedívat moc zblízka na to, co dělají. Všechno, čeho se museli zbavit, mizelo postupně přes zábradlí lodi do úschovy milosrdného moře. Jen jednou svobodník Tonbridge přerusil ticho. Škoda, že nemáme hadici, pane řekl a na chvíli se zpřímil v rohu můstku, kde už, chvíli, se už se chvíli dřel. Morel mu neodpověděl. Nikdo mu neodpověděl. Z nouzových dávek, které naši na lodi si připravili, jídlo na lihovém vařiži, vařiči z kuchyň. Uvařili si také trochu čaje. Na noc se uchýlili do polorozbořené navigační kajuty za můstkem. Ležely tam matrace a pokrývky. Lampa poskytla trochu tepla. Když se nezačne o ničem přemýšlet, dá se tu jednu noc vydržet. Morel začal, Morel začal přemýšlet. Myšlenky zahnali spánek a vyštvali ho ven na horní palubu. Vůbec mu nedělalo dobře, že ostatní vedle něho si tak pěkně vychrupují. Cítil, že kdyby zůstal, našel by si záminku, aby je vzbudil. Sestupoval tiše po skutcích a když přecházel nákladovou palubu, zadržel i dech. Ruka, která odhrnula celtový závěs na zvýšené přídi, byla ruka z piklence. Popošel o krok, a cítil před sebou dutou prázdnotu. Škrtl, škrtl zápalkou a sledal, že je v prostorné jídelně plné stínů a osyřelého ticha. Zápalka vzplála. Uviděl dlouhý stůl, pohozené talíře s napůzněným dušeným masem, kousky chleba a ve spěchu odložené vidličky a nože. Navždy nedokončená večeře. Všichni námořníci, kteří ve spěchu odložili příbory, jsou už teď docela jistě mrtví. Přemýšlím v kliše, pomyslel si, když zápalka zapraskala a zasla. Ale kliše byla tak účinná, jako myšlenky čerstvě zrozené, když realita, kterou odívali, doléhala tak těsně a podpíral mohutný pilíř fakt. Pronásledován duchy namířil zasněženou horní palubou na zád. Skučící vítr podivně fičel také láží. Voda mu klokotala u nohou, loď musela neustále zápolit s mořem. Otevřená obloha nebyla o nic milosrdnější. Na polubě ležely stíny a jejich neobvyklý tvar naznačoval mnohá překvapení. A co když dojde i k jiným překvapením? Co když loď není opuštěná? Co když se za nějakým slepým rohem číhá šílený námořník se sekirou v ruce? Co když uvidí čerstvé stopy ve sněhu tam, kam ještě nikdo z nich ani nevstoupil. U paty stěžně se pohnul stín. Morel, nervy k prasknutí, zalil prsty do kapes. Stín se pohnul a znova plížil se pryč. Stůj, zařval. Kočka zamňoukala a rychle prchla. Nadešlo ráno a s ním se objevila i kompes Rose. Nenašli žádný člun, žádné trosečníky. Ani Morel nehlásil nic nového. Kompes Rose hodila vrhací provazec, potom lehké kokosové lano a nakonec těžké ocelové pro vleknoucí vlek bombardované lodi. Ta neměla naviják, kterým by se mohli vlečná lana přitáhnout a modelově partě nezbylo, nežli tahat rukama kousek po kousku a zdolávat topornou váhu. Měli pocit, že je nikdy nevytáhnou. Jenomže konečně se jim to přece jen podařilo. Zaklesli lana, dali signál a mohli vyrazit i za dobrého počasí nepluli větší rychlostí než tří uzlů. Nakonec cesty dochroumaly za deset dnů. Každé ráno zamával Morel na Lokarta. Každý večer, když zazněly píštělky za loď, Lokart zamáhal s, bovem, s Bohem na Morela. Den za dnem, noc za nocí ploužily se lodě vodou, jedna jak druhá neschopná něčeho dalšího. A obě ztracené pupeč, spojené s pupečním poutem. Obě velmi vhodný cíl pro německou ponorku. Když se konečně u ústí Merzej rozdělili a Morel se opět vrátil na polbu Kompes Rose, měl pocit, jako když se probudí z těžkého snu, v jakém člověk ztrácí naději na život. Není ti líto, že musíš ho tam tuť, otázal se Lokard ironicky, když se Morel objevil na můstku. Ne, odpověděl Morel, prsty zavořené v desetidenním bousisku. Ani ne. Pohled na loď, se kterou se teď dřeli dva přístavní morkéry. Můžu ti říct, že představa odsouzence, který pohřešuje svá pouta, je čistě spisovatelský výmysl. Zažili chvíli, kterou bylo těžko pojmenovat. Většinou ji znali jako kapitánovu chvíli. Došlo k ní při jednom konvoji do Gibraltaru, které ostatně byly svou špatnou tradicí pověstné. Po celou dobu plavby k se ztráceli lodi, drželi normy a ještě dva dny před koncem cesty se jich nepouštěl roj ponorek. Erikson neustále sledoval v čele konvoje. Často na ní mířil dalekohledem a dlouho ji nespouštěl z očí. S každým novým dnem ji hledal nejdřív. Žila až do posledního dne. A potom, když po tragické noci nadešel znovu rozbřesk, její stanoviště a místo v konvojové formaci už zaujala jiná loď. S prvním světlem přišla i obvyklá zpráva z Viperu. Dnes v noci byly potopeny tyto lodi. Fort James, Eriskay, Balstroud Menor, Glen McCurtain. Proveďte příslušnou opravu v seznamu konvoje když Erikson čekl zprávu, co si v jeho chování zamrazilo každou otázku. Kapitán zůstal plnou hodinu na můstku tiše a upřeně hleděl na konvoj a potom náhle oslovil Wellse. Pošlete zprávu předluženým eskortám Kompes Rose. Prosím, hlaste trosečníky, kteří se nacházejí na vaší palubě z Glen McCurtainu. Odpovědi přicházely velmi pomalu. Nebylo to veselé čtení. Nikdo, odpověděla Viperus a další dvě eskorty. Dva námořníci, jeden čínský požárník, hlásila korveta zadního zajištění. První palobní důstojník, jeden požárník, pět laskarů, hlásila záchranná loď pověřená hledáním dosečníků. Čekali, ale nic víc nepřicházelo. Glenn McCurtain se musela potopit velmi rychle. Mnoho jich nezachránili, pak it, pane kapitáne, vidíte, poznamenal Ferabi, kteří držel lůžku. Ne, odpověděl Feraby, mnoho ne. Pohledl zpátky k obzoru a potom si stěžka sedl. nedlouho začal blikat parník na konci za konvoje. Vels přijal zprávu. Huhlal, protože předávání země hluboko zaostávalo za úrovní zavedenou u námořnictva. <těk> <těk> Zpráva z polské poštovní lodi, pane kapitáne, hlásil Eriksonovi. Trošku zmatená. Omylem spatřovali signál, trošku posměšně recitoval. Máme taky jednoho muže z té lodi. Optejte se, kdo to je, řekl Erikson. Hlas měl tichý, ale tak napjatý, že kde kdo na můstku na něj pohlédl. Wells začal odblikávat otázku. Signalizoval velmi pomalu. Často přestala opakovat. Dlouho čekali. A pak začala polská loď odpovídat. Wales četl, co přicházelo přes moře. Námořník je čtvrtý důstojník, začal a potom hláskoval písmeno po písmení. E, Ritz, -s, S, O, N. Ves vzlédl od signální lampy. Erikson, stejné jméno jako veše, pane kapitáne. Ano, odvěděl Erikson. Děkuji vám, Velsi.